já vás zdravím u dnešního nedělního vlogmasu. Dneska je třetí adventní neděle, takže se Zuzankou budeme zapalovat další svíčku. Koukám, že tady si dala takhle na stůl ten její adventní věnec. Má tady toho medvídka a má tady toho sobíka. Takže si i tady musí zapálit tu třetí adventní svíčku. Zapálíme ji i v obýváku na tom našem větším adventním věnci. No a co uvidíte v dnešním vlogmasu? Protože vám ukazujeme všechny naše zvířátka. Už jsme vám zase dlouho neukazovali Bobíčka. A dneska Bobíčkovi musíme vyčistit klec, takže dneska vám ukážeme Bobíčka, na toho se můžete těšit. Rozbalíme vám dneska nějaký další dobrůdky z Pepis Shopu, který jsme měli v tom vánočním balíčku. A dneska budu dělat vánoční cukrový vosí úly, ale ty asi udělám sama, protože oni jsou docela náročný, ale se Zuzankou se chystáme jako další dělat Rafaelo kuličky. Tak to vám určitě v dalším vlogmasu ukážeme, že budeme pít zase se Zuzankou. Kromě vlogmasu chystáme ještě jedno video, protože nám přišla vánoční takhle nadílka z Megamanie. Tahle XL sada na výrobu slizu, mělo by to být zvůní melounu. Takže to pro vás určitě zvlášť ve videu vyrobíme. A máme tady ještě jednu sadu z Megamanie. A to jsou tyhle bubliny, tři v jedno. Je to sada na výrobu bublin, kde jsou i speciální rukavice. A měl by se s bublinama hrát nějaký tenis. Takže to my prozkoumáme, určitě vám to taky zvlášť ve videu ukážeme. Takže my děkujeme Megamanie, podívejte se, mají tam těch sad mnohem víc, jo? Ještě jsme vám chtěli připomenout, že pořád probíhá akce na tyhle stolečky od Madson Kids. Zuzanka si ty stolečky hodně oblíbila, tenhle růžovej používá doma. Ten modrý má v autě a jakmile si sedne vzadu do auta, tak hnedka hlásí, že chce stoleček. Je jí hodně příjemný, je hodně tam svačí, ona už takhle byla v autě svačinářka, takže teď s tím stolečkem ještě svačí o to víc. Na stoleček jsme natáčeli speciální video, takže to si můžete na našem YouTube kanále najít a sleva probíhá pořád na tomhle odkaze pode mnou. Můžete si vybrat z verze růžový, já ho tady mám složený ten stoleček, anebo můžete mít stoleček modrej. Takže mrkněte na to a teď už jdeme se podívat, jestli si Ježíšek vzal ten dopis, co jsme tam včera se Zuzankou dali. Je to fuč, vzal si to, hurá! Zuzi. Je fuč. Tak díky Ježíšku. Není, nespadlo nikde. Nespadlo. Ne. Tak a my jdeme čistit, nebo táta jde čistit Bobíčkovi taky bejvák. Musíme mu dát tady novej písek, Zuzi, jídla má dost, to jako tady mají všechny zvířátka u nás, jídla dost. Ale místo adventního kalendáře ti Bobíčku dáme nějakou, tady jak se to jmenuje, Zuzi? Drobsku. Drobsku, jsme koupili dneska nový drobsky, viď? Mhm. Ahoj Bobíku. Bobíček je dobrý, protože na svůj věk je úplně ještě takový jako chillej, fešák. To jsme koupili... Blunies. Blunies, prosím vás, jo. Takovýhle borůvkový drobsky. Bež, kde máš barák, viď? Neboj, my ti ho tam zase dáme, ten tvůj barák. Hele, koukej, co pro tebe máme, budeš mít modrý jazyk, Bobíku. Mhm. Krásně jsem to připravila, Zuzi. Zuzanka tady dělá challenge Bobíkovi. Ty Zuzi, ty bláho, ten bude šťastný. Hele, on šel do toho tunelu. To jsi mu hezky udělala. Zuzanka chce ochutnat tohle vajíčko. Mario 3D World, ale já vůbec nevím, co tam bude, Zuzi. Vůbec netuším, já jsem to prostě, asi to bude nějaká postavička z Mario. A nebo čokoláda. Pojď na to. Že takovýhle týpek tam je. Jo. A ty chceš? Tuhle houbu? Jo. Tak musíme vzít další vajíčko z Pepis Shopu. Jo, abychom měli ho. Jo. Tak a další surprise ještě rozbalíme dneska pro vás. A to je, počkej Zuzi, já jenom si přečtu, jak se to jmenuje. Kůnac. Kůnac, prosím tě. Něco japonskýho asi. No, tak ukaž. Co to je?
Fuj, ta se mračí, to je nějaká babuška, ne? To totiž, když takhle hodíš, tak ono to nespadne, vidíš? Ukaž, to můžeš do toho cvrnkat, koukej. Vidíš, hele? Mějka výborná. Mějka výborná. Hele, to když takhle postavíš, tak můžeš do toho cvrnknout. A on to prostě... Zuzanka je zvědavá tady na ten dárkovej pytlíček. Pokud vás jako nás zajímá, co v tom je, tak to najdete na Pepis shopu. Je a to tady nějaká... se neukáže, co tam je, ale my vám jo, to ještě neukážeme. Zuzanka to pro vás právě teď rozbalí. Já vůbec nevím, co je tohle za postavičky. Pokud to já víte... Já taky, nesu nějaký močíci. Pokud to víte, napište nám to na Instagram, protože to jsou určitě, Zuzanko, z nějaký známý japonský postavičky nějaký z něčeho. Komiksy, 100%. Ale my to neznáme, jenom se nám to hrozně líbilo, to balení. Tak se jdeme podívat zase dovnitř, co pak tam je. Takže, jsou tam tyhle ty křupky. Jo, a my už jsme takový nějaký podobný z Pepisu měli, Zuzi. A i tyhle, jsi měla taky podobný. Tady ty, jsem měla ráno. To jsou nějaký kukuřiční, ne? Jo. Jsou dobrý. A sněhli jsme je přece za chvilku. A jmenuje se to, já to zkusím přečíst, Sumiko Guraši. Takže těšte se, že zase příště vám něco z Pepisu porozbalíme, ještě tam něco máme. Jo. Tak nám to se Zuzankou nedalo, my jsme si to vygooglovali, ty Sumiko Guraši. A dočetli jsme se teda v angličtině, jestli jsme si to přeložili správně. Tak jsou to prostě takový fiktivní postavičky. Prodává se s tím třeba oblečení, je to nějaká aplikace do telefonu, můžou to být i nějaký hry. A jsou to prostě takový postavičky jako zvláštní, který nejsou rádi středem pozornosti a jsou schovaný vždycky v rohu. A když se náhodou dostanou někam do centra dění, tak jsou z toho strašně plachý a musí zase rychle utíkat do toho rohu. Takže takhle jsem si to vygooglovala, je to jako dost funny teda, ale je to tak. Asi je to v Japonsku hodně populární. A Zuzance to hodně chutná. K tomu dosetu máme i ramune, takže Sumiko Guraši. My ještě teďka jdeme ochutnat tady to ramune, jaký bude zajímavý. Do krabičky. Pár nevešlo, tak jsem tady dala k Lineckýmu a tady to Linecký budeme mít neozdobený, protože Zuzanka nechce ani s marmeládou, ani s čokoládou, má ho nejradši takhle, takže to necháme Zuzance. Tak. Takže my teď i o víkend stáváme hodně brzo. Nebo ne, že stáváme brzo, ale rychle jdeme z postele, protože Zuzanka se vždycky těší prostě na ty kalendáře. Takže dneska neděle, Zuzi, 3. adventní, je 11. nejdřív. Tak Zuzanka to má vykoukaný a typuje, že tam bude putr nějakej. Jo. Jo, máš pravdu. Co tam máme napsáno na tom okýnku? Podívej, kdo už zase tady je. Blushing through the snow. Blushing through the snow. Tak to je blush, to není putr. Blush lighter. Blush lighter, tak to je na tváře. Podívejte se takhle krásně s vločkama vánočníma. Jak se to zpívá v té písničce? Dashing through the snow. Takže tady je blushing through the snow, no, vidíte to. Tak Zuzi si měla pravdu, sice to není pudr, ale je to teda... Blush. Blush lighter. Mně se podařilo nezapnout kameru na 11. okýnko z Harryho Pottera. Každopádně Zuzanka vyndala tuhle Funko Pop figurku. Mysleli jsme nejdřív, že je to Ginny, ale říkal táta, že si nemyslí. Zuzanka si taky nemyslí. Tak zkusíme to nechat tátovi vygooglovat. Tak táta bude zatím hledat a my jdeme Zuzi na Chupa Chups. Co je, Glorinko, co je? Ty čekáš na čokoládu. Tak 11. Zuzi. Velký okýnko to je, pozor. A je to? Jahodový. Tak, králíčci. Tato už to našel? Nenašel. Já si myslím, že to je ta Ginny. Ne. 11. Tak, co tam máš, holky? To je tu červená řepa určitě. Kaj z druhé strany? No zase to je takový, jak když tam nic v tom není, viď? Jimmy je úplně šílený, ten tady lítá jak blázen. Ale tady to ještě není pro tebe, Jimmyčku. Tak rýzis máme? Mhm. Rýzis máme.
Tak pojďte, pejskové, pojďte, pejskové. Podívej se, jak ten se těší. Larry, Jimmy! Jimmy! Tak hotovo. Táto, zjistil si něco? Ne. Tak dospěli jsme k tomu, že buď to je to malá Ginny, ale prej nám to na to nesedí, protože Zuzanka říkala, že Ginny nemá ofinu a že i ten obleček, co má na sobě, že to jako na ní nesedí. Tak nevíme dneska, tak nám když tak na... Vlastně jo, tohle je Habra Sparto no. A o Ginny je Nevelvír. No, no právě, no. Právě. No povězte nám na Instagram, napište nám, kdo to je, nevíme dneska. Takže si užijte třetí adventní neděli, my jdeme ještě zapálit svíčku, Zuzanko. A zase zítra v pondělí. Ahoj!